Milí sedmáci, v této nelehké situaci pro vás, především a pro vaše rodiče, jsem se rozhodla, že se natočím takovéto krátké video, abych vám přiblížila trošku angličtinu, aby jsme si vysvětlili to nejdůležitější, co se týká, teď dokončili jsme čtvrtou lekci, teď co se teda týká té nové páté lekce. Mám takovou provizorní tady nástěnku, doufám, že vám to pomůže, že vám to trošku usnadní tu domácí výuku, kterou teď máte doma. A budu ráda, když budete pracovat teď se mnou podle videa, protože určitě budete tam nějaké pokyny, kdy třeba stopnout video, takže si stopnete, něco si napíšete a pak budete pokračovat dál. Tak, já doufám, že vám to teda pomůže a začneme novou pátou lekci, kde se seznámíme především s některými slovíčky. Začneme teď s collocations, to znáte. Určitě jako brush your teeth, jo, get ready for school, to už jsme dělali v lekcích předchozích. Teď se přibydou nějaká nová slovíčka a stěžení, co teď v páté lekci, co nás vůbec čeká, úplně to stěžení je seznámení se pro vás, dalo by se říct, s posledním časem, který se bude učit na základní škole, ale budeme se mu více věnovat samozřejmě v osmém ročníku, což je tady present perfect, předpřítomný čas. V této lekci se s ním seznámíme, stručně budeme spíše mluvit o vašich zkušenostech, životních zkušenostech. We will talk about experiences. Budete mluvit teda o těch životních zkušenostech a to nebudu předbíhat, k tomu času se vrátíme. Tak a začneme. Open your book, please. Page 56. And we start with exercise one. Tak, otevřte si knížky, strana 56 a cvičení 1 a budeme pracovat společně. Tak, když si vezmete vaše knížky, otevřete na tu stránku, you can see they've been successful experiences, tak už sama lekce se nazývá zkušenosti, zážitky, takže experiences and we start with exercise one. Vocabulary. Tak, collocations, začneme slovíčky. You can see there, I think, six words. Vidíte tam šest slov. Vidíte tam šest slov. See, visit, be, win, do and write. A vaším úkolem je tyto slovesa, dá se říct slovesa, ne, nedá se říct, jsou to slovesa, přiřadit k správnému spojení, k správným podstatným jménům, aby se naučili ty kolokace. Tak, jenom projdu tyto slovíčka, většinu z nich znáte. Takže a competition je soutěž. A race je závod, jako třeba běžecký závod a tedy. A competition je soutěž, třeba jazyková soutěž a tedy. Tak, pak a place je nějaké místo. Friends, you know. On TV, in a film, jo, v televizi, ve filmu. A UFO, tak to jsou ufoni. A sport event, to je sportovní nějaká událost, taky třeba Wimbledon a td. A bike, a horse, you know. Bike, horse, byste už měli znát. A tady máte ještě some work, I forgot it. Some work and karate. Tak, vaším úkolem je tam doplnit ty slovesa, které tam máte. Já vám nechám chviličku čas, abyste se nad tím zamysleli a společně si zkontrolujeme. Tak, se nad tím zamyslete, které slovíčko, nebo si video stopněte, abyste měli čas se zamyslet nad tím, které sloveso tam patří. Tak, pokud jste se zamysleli, zkusíme si projít. Tak, a competition race je samozřejmě win, vyhrát. Win a competition and a race. A place, a friends. Tak a place, a friends, tak tam máte slovíčko visit. Určitě visit. Visit, a place or friends. A UFO and a sport event. Sportovní událost, tak asi vidět. Takže určitě see. See. A bike, a horse, tak tam máte na výběr určitě ride, jezdit.
ride a bike, ride a horse. On TV, tak asi být ve filmu, v televizi. I'm on TV, takže be on TV, nebo I was on TV, byl jsem v televizi. I was in a film. Some work or karate, dělat nějakou práci. Do. Tak, do some work, do karate, do judo. To určitě znáte, ale znáte určitě i do homework, do housework a td. Takže u domácích úkolů se používá do. Výborně. Vaším úkolem teď je vzít si vaše slovíčka, slovníčky, napsat si pátá lekce, oddíl A napsat si tam ty kolokace. Klidně si tam napište i v češtině, takže competition jsem říkala je soutěž, race je závod, takže vyhrát soutěž nebo závod. Visit a place, friends, navštívit místo, kamarády. Be on TV, be in a film, být v televizi nebo ve filmu. See, vidět UFO, see a sport event, vidět sportovní událost. Ride a bike, ride a horse, jezdit na kole, jezdit na koni. Do some work, do karate, do judo, dělat nějakou práci, dělat karate, dělat judo. Tak, vaším úkolem je teď, poprosím o přiblížení, tady to cvičení, tyto kolokace si prosím, napište do vašich, stopněte si video, napište si to do vašich slovníčků a připomínám, ke slovíčkům z páté lekce určitě budu chtít tyto slovíčka a napište si z toho oddílu z pracovního sešitu jenom ty slovíčka, která neznáte. Nepište vše, nemusíte psát všechny. Ano, jenom z toho oddílu, zatím z oddílu A, teď se nacházíme v oddílu A, si napište jenom ty slovíčka, která opravdu neznáte. Nepište, nemusíte psát všechny. Plus tyto kolokace. Tak. Výborně, pokud máte práci hotovou, tak se vrátíme zpátky k naší hodině. A budeme samozřejmě k těmto slovíčkům se vrátíme po chvíli, až vám vysvětlím vlastně úplně to stěžení, co se v této lekci, co budeme procvičovat, s čím se vůbec seznámíme, tak to je ten poslední, nechci říct úplně v angličtině, poslední čas, ale ten čas, který by se budete učit na základní škole. Takže to je gramatika present perfect, což je předpřítomný čas. Tak, předpřítomný čas, čeština ho nemá, pro nás je těžko uchopitelný. Je to čas, který začíná v minulosti a má nějaké výsledky v přítomnosti, nebo začíná v minulosti, pokračuje do přítomnosti, nebo když mluvíte o vašich životních zkušenostech, událostech, a není tam důležitý časový údaj, kdy se ta událost stala. A je tam důležitá ta událost jako taková. Prostě říkáte nějakou informaci, you talk about experiences, but you don't tell the time, when. Jo, a neříkáte, kdy se stalo. Jo, pokud by se tam řekli už, kdy se stala třeba last week nebo last year, tak je to ukončený děj a už by se používá past simple. Když to tady mluvíte o té vaší životní zkušenosti, která vlastně platí i do přítomnosti, je tam nějaký ten výsledek, že to platí i pořád, že jste třeba neviděli UFO a platí to pořád i v té přítomnosti, že opravdu jste ho neviděli nikdy, tak používáte ten předpřítomný čas. Ale v této lekci se s ním seznámíme se s pravidly používání, nebo spíš těm používání, pravidlem používání, to už jsem vám řekla, to je to experience, jsou tam nějaké ty výsledky do té přítomnosti. Tak, seznámíme se vůbec, jak ten čas vypadá, jak se tvoří, aby i Angličané poznali, jo, to je přesně tenhle ten čas, protože jich mají hodně, tak aby rozeznali ty časy mezi sebou, samozřejmě, a pak má nějaká pravidla. My se zatím seznámíme, protože v této lekci se mluví jenom o experiences, jestli jste někdy spadli z postele, nebo jestli jste někdy vyhráli nějakou soutěž, takže jsou prostě obecně experiences, zkušenosti. Tak, začneme úplně tím prvním. Tak, samozřejmě budete potřebovat pomocné sloveso. Pomocné sloveso, které tady v tomto čase potřebujete, je sloveso have. Vy víte, že v angličtině máte tři pomocná slovesa, máte sloveso do, sloveso to be, I am, is nebo are. A teď máte třetí pomocné sloveso, sloveso have. Takže musíte perfektně umět vyčasovat sloveso have. Takže I have, you have, he, she, it has, we, you, they have. Tak, to je pomocné sloveso. Samozřejmě může stát i sama o sobě jako sloveso mít.
ale v předpřítomném času je to pomocné sloveso. Tak, plus k tomu samozřejmě nebe stát samo o sobě a k tomu tvaru slovesa have, se přidává. Říká se tomu v angličtině past participle, příčestí, což je na češtině znamená příčestí minulé nebo příčestí trpné. A pro vás zjednodušeně je to ten třetí tvar nepravidelných sloves. Máte tři tvary nepravidelných sloves, máte infinitiv, což je sloveso třeba be, sloveso být. Pak máte druhý tvar, to je ten past simple, to je ten jednoduchý minulý čas, to je to was a were. A ten třetí tvar, to je to been. Tak a ten třetí tvar právě potřebujete k tomuto času. Tak, samozřejmě, slovesa víme, když mluvíme v minulosti, máme pravidelná i nepravidelná. A právě ty pravidelná slovesa, ty se nemění. Tam je pořád koncovka ed, ed, ending. Takže I have played tennis. Jo, hrál jsem tenis, hraju tenis. A pořád to platí. Jo, I've played tennis. Tak. Jo, nebo I, nebo she has started. Takže u pravidelných sloves pořád platí koncovka ed, i v tom třetím tvaru. Kdežto? Nepravidelná slovesa. Bohužel tam pravidlo není, abych vás je mohla nějakým způsobem naučit, ty se musíte naučit vy sami. Pravidelná slovesa máte vzadu v pracovním sešitě, určitě opakujte minimálně 40 nepravidelných sloves. První, druhou desítku už jsme psali, měli byste pokračovat třetí a čtvrtou, opakujte si je. Jo? A když se vrátíme do školy, tak nějaké nepravidelná slovesa si určitě napíšeme. Takže, nepravidelná slovesa. Od slovesa see, od slovesa vidět, tak ten třetí tvar je seen. Od slovesa to be, jako být, je to been. Od slovesa go, je to gone. Jo? Je ten třetí tvar. Máte go, went, gone. Nebo máte break, zlomit, rozbít. Break, broke, broken. A tady potřebujete tento broken, ten třetí tvar. Tak, to je kladný tvar. Takže potřebujete sloveso have a třetí tvar u pravidelných koncovka ed a u nepravidelných třetí tvar nepravidelných sloves. To je ten třetí sloupec. Ano, ten třetí sloupeček. Tak, takhle vypadá kladný tvar od předpřítomného času. Tak, zápor. Tak je jasný, že zápor je trošičku jednodušší, bude pro vás sloveso, protože pracujete s tím slovesem have, to měníte, ten třetí tvar zůstává pořád stejný, jenom ho musíte vědět. Dáte do záporu. Takže I haven't played třeba. You haven't seen. He, she, it hasn't seen. We, you, they haven't seen. Tak, to jsou ty pravidla k tomu záporu. Tak, když bych mluvila o mých zkušenostech, jestli jsem někdy vyhrála nějakou soutěž a tedy, tak můžu použít právě i tyto slovíčka z toho cvičení 1, které vám řeknu samozřejmě za chviličku. Vaším úkolem teď je vzít vaše gramatiky. Vemte si vaše gramatiky. Napište si present perfect, předpřítomný čas. Vaše gramatiky víte. Vemte si prosím ty vaše sešity takhle na šířku. Napište si present perfect, napište si plus, minus a za chvilku v dalším videu uvidíte otázku. Jo, už jste na to zvyklí, už to umíte, už víte, jak se to píše. Napište si ten plus a to minus. Tady to samozřejmě played, seen, nebudu opisovat pořád příčestí minulé, to platí pořád. Musíte mít to příčestí minulé. Tak, stopněte si toto video, jestli vidíte krásně přiblíženo tuto gramatiku, si to stopněte, přepište si to do vašich gramatik, na šířku, napište si present perfect, předpřítomný čas a toto si opište. Potřebujete sloveso have, umět časovat, a třetí tvar nepravidelných sloves, u pravidelných je to koncovka ed. A to společně tvoří předpřítomný čas. Tak, napište si, stopněte a napište si. Tak, děkuji. Pokud jste si napsali, což jste si asi napsali, tak si to zkusíme procvičit. Takže zkusím vytvořit věty, budu mluvit o sobě, o svých zkušenostech životních, jak to mám, jestli jsem vyhrála, nebo ne.